Tak jo, vítám vás u dnešního videa. Mám tady tyhle dva krásný pány. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Kdo jsi? Tady, já jsem tady. Jsi někde viděl? Tady? Já jsem tady. A ty seš? Čo? Jsi Gogomen TV? Jsem Pedro. Jirka Král. Jsem Pedro. Pedro? Pojď na paku. Vypadáš trochu jak Pedro. Pojď na paku. Já? Mám ho vyzvat na páku, mám tě vyzvat na páku, ale tě porazím, já jsem trénoval. Lidi psali, že mě máš porazit na páku. Já jsem tě porazil několikrát, jenom to nebylo na videu ještě, teď to bude na video. Pak zbudíš, no, to je ten problém jediný. Takže můžete vidět, že jsme teďka tady ve Vyškově, v Maxko Vyškov. Kdo jste neviděli minulé video, tak minulém videu jsem jel páku tady s Vítou. No s tebou taky, ale s Vítěou to bylo vyrovnaný. A od té doby jsem to pravidelně zařazoval, ty pronaci nějakou, co mi tady Janko doporučil. Doufám, že to bude vidět, že to nebude. Ale zkusíme, jak taháš páku, okay. A zkusíme i ty cviky, jestli okay, na to okay, něco okay, zvedneš. Okay. Dobře, co na tom stole to úplně není vidět, přitom když je někdo lepší, tak tě projede a vůbec není vidět progres. Okay. Vkročil jsem pákař do téhle posilovny. Hele, je to jediný člověk, s kterým si jako trošku zatáhám tady v tom městě. Okay, takže to znamená, že to bude pro mě lehká práce. Prosím tě, trochu mě teda šetři, jo? Samozřejmě. Já fakt jsem jako úplně začátečník. Mě porazíš, to bude trapně. No nevím. No, udělal bys mi to stále studu, že jsem tě teďka najepoval, hele. Narovnej si to, když začínáme takhle, no, pojď. Můžu, jo? Jo. Jo, málem jsem ho porazil, fakt jsem ho málem měl. Jaký byl? Silnej, říkám, jako to, tak jak dlouho trénuješ takhle? Já jako netrénuju páku, já jsem jim trénoval tu pronaci trošku, víš, jako ty cviky. Jo, ale poznáš ten pohyb, máš aspoň trošku zažitý, jako že tam vidíš trochu co děláš. Jsi silnej, jako to, budeš trénovat chvíli a porazit mě nevadí. Chceš ho zkusit? Na klubáka? Namastím ruku ještě pořád. Bylo to fakt, jakože, jak to říct, úplně dominantní, ale cítil jsem, že zapojuju ten sval, který jsem trénoval. Takže cítil jsem se v tom takový jistý, ale jako samozřejmě oproti němu slabý, ale jako jistý jsem v tom pohybu. Rozumím. Můžeš? Zaber. Pojď, no. Dobrý. Počkej, co tě? Co se stalo? Čem tě rupl, nebo co? Co je to tom předloktí, vole? Předloktí? Tyvo, tak sorry, já jsem chtěl úplně pomalu. Co jsi udělal, bude? Já nevím. Tam video. Kde máš předloktí? Jako tady v tomhle, jako. Tady někde. Zápěstí, jako. Zápěstí. Ty vole, tak sorry, jsem fakt nechtěl. To jsou věty, to tam. Tak dobrý, no, tak to vcítím, jak je to už teďka. Crazy. A cítíš aspoň nějaký odpor nebo vůbec? Jakože cítím, ale mám tam ještě furt rezervu. Jako no to já vím, že máš rezervu, jsem pochopil, ale jakože... jako cítím, že tlačíš, ale je tam dost rezervy ještě z mé strany, no. Okay. Jestli chceš, tak začni mi nějak nevýhodně pro mě, okay, tak si mě nastavit, jako třebuješ. Okej, okay, no, tak to no. Už ho skoro máš. Fakt jsem se snažil. Jak bys to tak zhodnotil, jako? No, ale já, dívej, naposledy, tak jsem byl v mrtvém bodě, já jsem ani jako nemohl tlačit, víš, jako, že teď aspoň jako tlačím. Jako rozhodně jsi lepší jak minule, tak jako určitě. Jo. Tak dobrý, tak aspoň tak. Hele, můžeme pak projít všechny ty cvíky, ještě zkusíme se víc zaměřit okay. Na ty tvoje slabiny. Okay, dobře. A můžeme zkusit i druhou? A ty cvičíš jenom pro nasy? Jo, tak já vždycky jenom po tréninku jako bicáku si vezmu judo pásek, dám si na něho závaží a takhle to jakoby zvedám. Kolik kilo na to zvedneš? Třeba 25 až 30 kilo. To je prostě málo, no. Jo? Hmm. A to je těžký, jako těch 25 až 30 kilo. Myslím, že jako se nebojíte, že jsi prostě něčím špatný. Ale tak jako... Ale já si nemyslím, že to jako špatné. Ne, vlastně. To on jako... Já to třeba taky cením na lidech, že třeba když dělám něco, co mi nejde, tak mi prostě na fero řeknou, hele, sorry, seš to na že jo. A třeba když jsem začínal páku, já pozor, já nejsem jeden z těch lidí, co mají talent na páku. Jsou takový ty
Lidi, co dělají někde na stavbě, a pak Přindova jsou třetina v republice. Třeba jako Angel dělal na stavbě, že pak přišel Praze. Ale někteří lidi jsou na to Angel má brutální. Já vím, nešek, jasně. Ale tím chci říct, že já, když jsem tam začínal, tak mě fakt poražili puberťáci, ale oni mi řekli, hele, sorry Janko, ale máš zapěstí jako z pudinku prostě. A víš, jakože on je dobrý si to jako uvědomit, kam patříš, jakože aj v tom dobrým, aj v tom špatným, že není nic špatného na tom, že něco nedělá, že ti to nejde, že jo. Takže mě úplně jak chceš, úplně se mě nastaví jakkoliv. Ale já nemám jakože jedno, já to neznám moc, tak já nevím, v čem. Obecně mě chceš co nejvíc vylomit, okay, že jo. Okay. No. Dobře. Teda ruka si myslí, že je silnější, nebo je to podobný? Podobný, hodně jo? Podobný. Máš to docela vyvážený. A za mě tam ani není jakože jedna konkrétní slabina. Prostě jenom prostě celkově je to celkově slabý. Potřebuješ víc. Jakože tam máme milion detailů, na který bychom mohli pracovat, jasně, ale chybí ti tam taková ta hrubá statická síla, že možná bych se ani mi tak nesoustředil na to protáčení, okay. Jak jako fakt hodně jenom jako takhle udržet. Pře mě tam u tebe chybí, že bys mi dal jednu tvrdou hranu a tlačil. Jakože chápeš. Okay. A ono, když máš dobrou statiku, tak to jenom zpevníš, okay. A pak celým tělem jdeš pryč, že jo. Jestli máš silný záda, tak rozhodně mám můžeš začít tím, že si mě natáhneš na sebe. Já určitě mám silný záda. Tak jakože rozhodně už jenom můžeš začít tím, ale počkej, pak startuj. Tady loptem, tohle zpevní, stáhni mě k sobě. Okej. Ale já už teďka neudržím tou ruku. Ale mě se ani nevytáhl z toho, hele. A tak jsem zabral takhle, nebo jako jak tě to vytáhnu? Ale jo, otevřel mě. Jakože dobrá to. Je to rozhodně lepší, než to bylo. Jo. Rozhodně. Protože jsi mi tady udělal větší úhel, tím pádem jakože pro mě těžší to držet. Ano, ty ještě podle mě máš hrozně slabý ten bok, že ty potřebuješ zesílit tady přímo ten boční tlak, no. Okay. Dobře, ale jsem silnější než minule. Je, takhle, rozhodně je chlupák silnější než byl minule, okay. Líp se v tom drží, má v tom větší sílu. A ty předtím ses tam postavil a jako člověk nevěděl, že něco děláš. No jasný. Teďka jako normálně taháš, jenom netáháš jako dostatečně. No jasný. No, takže to za mě fakt jako progres. Chceš ještě nějaký meč s někým nebo jdem rovnou? Můžu, tak s tebou jsem dělal i minule, tak na tom to bude vidět. Ale zase Dominik je taky lepší, než byl minule. A dávej pozor na lidi, co mají svoje jména na triku, to je většinou špatný znamení. Já mám tvoje jméno na triku. Ne, ještě horší znamení, když tady jako, zádech, lidi ne? Mají tvoje tady. Mám tady Janko na triku. Já jenom říkám, že když někdo má svoje jméno na triku, je to pruser. Když jiný lidi nosí jeho jméno na triku, počkej, tak je to dobře. Můžeme. Můžeme. Jo, můžeme. Bezajímavé. No já moc neumím porovnávat to. Jo, když oba protože umím, to je to případně stejný prostě. No, protože když oba lidi umím totálně zastavit, jasně, tak jasně, to pak blbě hodnotí, že jo. Chápu. Jako myslím, že je Dominik lepší než ty, ale chápeš. Tak, zavřete to palce. Tak, zavřete palce, dobře. Počkej, centr. Tak. Ready, fight! Pojď chlupáku na sebe, loket. Tak. A pojď pod stůl. Pěkně. Ty vole. Když seš takhle, tak normálně je celý dolů. Ale good job, jako Dominik tady poráží každého krom nás dvou? Je to tak, ne? No, každého krom nás dvou Dominik porazí. Ok, děkuji, dobrý. Takže tady jsem se cítil nějaký jako sílu. Jako takže sílu. Porazil si třetího nejlepšího v strongmanském fitku. Ale cvičíte to jenom vy tři, že? Ne, kámo, zkoušeli to všichni. A fakt používej ten loket, okay. Jo? Ty máš silný záda, tahej to na sebe. Já jsem na tobě cítil docela silný boční tlak. Mně přišlo, že jsem vyhrál tu koronaci, už to vypadalo dobře, okay. A najednou si zabral a jel jsem domů. On si tě spíš vzal celýho, jako tohle mu hrozně pomohlo. Jo. A ty se stál sem, ale pak myslí na to, že když sedíš sem, tak ještě jít sem. Jakože a to co bylo jako pak chyba, jakože jsem byl daleko nebo ty jsi byl tady? No. Stál si ho sem. No. A potřebuješ dostat sem, tak rozhodně chceš udělat ještě. Jo, takhle. Tohle, jo, jasně, chápu, aby to bylo ještě. Jo. Abys to měl ještě blížit cestu. A ty celý choď pod stůl. Nebuď tady a tohle, ale celý tam choď. To ti mě bude fungovat, protože jsi větší opice než jsem já. Přesně. Vždycky, když jsi větší, silnější opičák, tak tam chceš používat to tělo. No, tak, teďka máme centru. Ready? Go. Teď to bolelo. Oh. A teďka jsi ho nestáhl na sebe. Ty jsi teďka bojoval o to zápěstí. Jo, ano, bojoval, to je a ty s Dominikem nevyhraješ to boj o zápěstí. On má silnější. Jasný, on to má silnější jak ty. Ty naopak chápu. Potřebuješ. Ready a v momentě, jak tě Dominik jde točit, tak ty ho stáhneš na sebe. Okay. A on to ještě nestihne udělat a už jste u sebe a už ho tam tlačíš tou hrubou silou. Začalo to tady můj hype a najednou jde i dole. No a když půjdem ti oba spodek, tak budu úplně v k***. Já už si v tom nemám žádnou sílu v té ruce. No. A teď si myslím, že to bude. No. Jak mi dám spodek tobě? No, pojďme teďka na chvilu. Tam jde o to, že ty můžeš člověka přinutit do toho spodku, chytně?
Chápeš mě? On tě chce takhle zrolovat. Uh-huh. Ty chceš jít sem, takže ty vyloženě přijdeš a takhle tam narveš tu ruku okay. A pak touhletou kostičkou ho taháš. Okay, okay, chápu. A tady už vždycky větší opice vyhraje, že jo? Okay, okay. Jo, kdo dá ve víc nejvícáky, tak to prostě vyhraje. Tak to jsem já, ne? No pojď, pověď se tam. Já když se dopadl, jak bych tě. Já jenom říkám, že to můžeš jako nanutit. Můžeš to tam jako narvat si, vyloženě dá supinace tohle jasně, a jste tam a už to pak táháš tím bicepsikem. Okay. A víc se do toho. Tak, to je ono, to je dobře. To je ono, tak a ještě víc si to je ono, to je ono, to bylo super, to bylo fakt dobrý. Jo, díky. Hej, jo, ještě se do toho ponoř, ještě se do toho ponoř. Jo, dobře to je, děláš to dobře. Kamo, on teďka vrací to, co já dělám jemu. Ready, go. Nice. Přesně takhle jsem měl jet, tělem. Okej. Nedělat. Použijte tady těla. Ok, dobře. Dobrý. Pěkně. Děkuji. Já zkusím víc pronovat, když zkuď vyložně tak, mi podběhnout, okay, jo? To mi přijde mnohem lepší. Tohle mi přijde, že ti sedí víc teďka. Ok. Viděli jste to, já jsem s ním pohnul. Sice tak o tolik, ale pohnul. Viděl jsi to? Já jsem se nenechal, rozhodně jsem se nenechal. To bylo on se snažil na 100% a já se s ním pohnul, on úplně straglil. Jsem viděli v tom jeho výrazu. Přesně, že jo, taky jsem rád, že nejsem jediný, kdo si to myslí. Za mě nenechal se demotivovat, protože já jsem v tom sportu byl strašně špatný první rok, ale jakože fakt, že špatný. Jo. A teď si myslím, že nejsou špatný. No já si časem chci určitě koupit nějaký stůl. Dobrý, jdem na ten dopadek. Zkusíme teda statický pronation lift. Okay, můžem. Ale za mě tady je hrozně důležité si uvědomit, že v ty páce, když jdou věci podle tvýho, tak jako podle tvýho plánu, tak ty nepotřebuješ aktivitu. Jo? Že ty v ideálním světě bys jenom staticky měl hroznou sílu a tělem šel spolu s tou rukou. Takže za mě je hrozně důležité mít tu statickou sílu v té základní pozici, že zvolím tu základní pozici a tady mi hroznou sílu se nenechá otevřít. Uh-huh. Takže to teďka půjde. Okay. A jak se to teda jmenuje, tady ten cvik, jak bys to nazval? Pronation lift. Pronation lift, ok. Jo, a normálně se to jezdí i v dřepu, já to v dřepu neudělám, protože mám prostě špatný kolena. Uh-huh. V tom stojí je to stejný, jo? Takže jakože není špatný to tak nebo tak, jo? Okay. Teďka zvolím si tu úvodní pozici, zase za palec, ať to mám na ten pronátor. A ten, je důležitý mít ten start zhruba tak, jak na tom stole. Okay, aby to nebylo, že tam seš třeba takhle, jasný, jako, jasný, jasný. Jako nic, že jo. Takže ten úhel, co mám na stole, a jenom se s tím postavím. Okay. A teďka já vůbec nechci jet ten bicáček teďka. Jo. Teďka fakt jenom všechno podržet a hop. Okay. A teďka budeme nakladat a že u nějaký váhy se ti stane, že ty uděláš. Jo. Okay, chápu. Tak tohle bude samý Vítě. To bude lehký, budete končit tak na 50, podle mě. Okay. Takhle máš tu ruku a úhel zhruba jak na tom stole, takže si k tomu podřepni, aby si to měl fakt, jak když děláš páku. Jo, fakt jako takhle. A teďka se jenom postavíš přes tělo. Yes. Jo, že necháš ten úhel tady konstantní a jenom se s tím jako postavíš. Jo. Ano, když přiložíš, tak se jednoho dne stane tohle a tam si skončil. Jednoho dne. To z někdy ho tady měli být několik. Ale to je 20 kg, typu, že budete někde kolem 50 končit. Okay. Ty na to dáváš kolik? PR mám 59. OK. Yes. Protože ty jsi začínal nějak takhle a takhle se nebudeš začínat, kdy začínáš s člověkem takhle. Okay, jo? Jo, takže dej tam tu startovní pozici. Takhle, jo? Prostě. Jo, a nenech se otevřít. OK. Jo. Dobře. No, to je všechno. Kolik si na to myslíš, Víťo, že zvedneš? Co já víš? Nevíš, jo? Ty jsi říkal kolik, Janko, že si myslíš, že budeme kolem 50. Kolem 50 kg, jo? Ok. Ty máš na to kolik maximálku? Něco kolem, necelých 7, myslím. 7, ok. Ty jsi říkal, že si to mám vzdat tady na vrch, jo? Tak jsi dlouhý, že jo? Dobře. Ty jsi první, kdo mi to řekl. Většinou holky říkají něco jiného, že? Hej, ticho. Taky demotivace. Je to takhle dobře? Mhm. A z toho máš takový velký lítka, tady z toho cviku? Kámo, vidíš tu tady tu boulu? No, to je z toho, ne? Teď ti nesmím, že tak vzniklo. Ještě jednou? Nemůžu ti říct, jak to vzniklo. Aha, tak jo. Já bych ti taky ukázal moje obří lítka, ale bohužel mám tepláky, víš? Bohužel. Škoda, že nejde sundat, že? Přes ty lítka to nejde věrnout. Právě. Už to bylo těžký, ale. Věříš si na to, Víťo? Napade? No. To bylo hodně pozitivní. Jakože Víťa je silný, ale vůbec nemá zpevněný klouby do rotace a do strany. To no. Na něm je hrozně vidět, že on má silu v tom přímočarým pohybu, tam, kde ten kloub patří, ale v momentě, jak tam dáš rotační nebo boční sílu, tak vůbec mu to nechutná. No. Tenhle pásek se mnou táhá od prvního tréninku páky. Však je vypadá, že? Právě.
Nikdy. To je jak v jiu-jitsu, tam nikdy nepereš pásek. Fakt ne? V jiu-jitsu neberu pásek? Podle loru bys neměl, abys ukázal, jak dlouho to děláš, no. Okay. Ale no stejně, jako kdyby bys neměl mít pásek bílej. Proto ho mají tak děl... černý vždycky všichni. Oni vždycky říkají, že mají černý pásek, ale to mají jenom nevypraný. Hej, kámo, to už vypadalo i těžce na tebe docela. Já od 50 dál už to vnímám, no. Dělám to dobře. Jenom nedělej moc ostrý úhel nahoru, no. Jinak jako jo. Že cítíš, jaký je to rozdíl ten uhel, že jo? Že když to až moc zvedneš, už to přeneseš přímo do té kosti dolů, že jo? No. Ale jo, dobrý. To je tím tričkem. Kdybyste někdo chtěli, tady Janko tričko, tak na svegliv.com, ale použijte kód chlupák, protože tím způsobem z toho budeme něco i Janko a i já. To je... Přesně tak, že se stejně ty provize nesčítají. Takže... To je pravda. Takže dělejte to tak, ano. Jo, dělejte to tak, přesně tak. Když kupujete mlos, hoďte tam kód někoho jiného. Jo. Crazy. A jinak no, ty cviky jsou fakt jako super. Ale je důležité se na ně přehnaně nefixovat. Jo, jo. Protože fakt jsou lidi, co dají strašně moc na ty pákařské cviky a jsou úplně za stolem. Jo. A pak občas najdeš někoho, kdo je jako zabiják za stolem a zvedne nic moc. Uh-huh. Víš, jakože jasný, je to jasný. Super to cvičit. Ten stůl je důležitější. Ale uvědomit prostě si, že to není jako trojboj, že dal jsem doma na bench 200, takže jsou nejlepší benchař v městě. Jako takhle to tak nefunguje. Jakože fakt tady někdo může dát třeba 90 a pak je na soutěže být poslední. Uh-huh. Že může se dostat. Jasně, jasně, chápu. Ty kokos. Pojď. Borty, já to trefil na kilo přesně. Říkal jsem, že dá pade a dal pade. Jo. Dobře já, dobře já. Šli jsme tady na dvůr Maxka a objevili jsme tady takový kamínky. No a já jsem viděl kamínek, tak jsem musel zvednout. Podařilo se mi zvednout tady ten 100 kilovej? Jo, jo, dal jsi to, ale no. Ne na rameno. Ne na rameno. Ok, dobře. Každopádně teď tam nachystanej 116 kilovej. Co dáš jak nic, kámo? Dám jak nic? Máš 310 na deadlift. Ty bys ani neměl natáčet, kamaráde. Tak já to vypnu. Ne, to, počkej, tohle dáš jak nic a pak dáš 150. Aha. A jestli ne, tak se kámo. Počkej, ale já nefakt... No lidi, co toho je 300 na deadlift, 100 pade, dávaj, jo, to je půlka. Ne, to je úplně normální výkon, jakože to není ani nějaký bizar, fakt. Okej. Okay. To už to začalo, to dokončíš, ne? Dobře, no, tak mě tady... Mě stačilo říct, dobrý, 116 dal, jdeme dál. Lidi, nechtí sledovat. Okej. Okay. Dej unfollow, jestli nedáš 100 pade. Já to když tak, já to když tak vystřihnu, jo. Jinak u téhle kouli, já osobně jsem teda používal, když jsem to ještě cvičil, Star Trek grip. Obotat si předlokti? No je toto. Tomu říkám Star Trek grip. Nevím, jak se tomu říká normálně. Pojď. Pořádně tam natlač to předlokti. A tebe se to podsouvá. Jinak za mě je mnohem lehčí, když si na to fakt nalepíš to břicho, okay. Aby si to mohl tahat na sebe. A ty uděláš takovou, chápeš mě, že ty když se na to nalepíš a teďka vyloženě uděláš takhle kolem dokola kruh, že, okay. Že chápeš, že máš na to břicho tohle, tak se s tím jenom stavíš. A když to máš tady v rukách, tak když to podebereš, tak se to kutálí sem. Takže za prvé, já osobně to radši držím takhle, že se to nekutálí nikam do... A za druhé, nalepí to na svoje tělo, vyloženě to obejmout. Vyloženě jako, že udělají velký kontakt těla s tou koulou. Při ty teďka mám pocit, že to jenom odkutáleš dozadu a tím to končí. Strašně vepředu. Přesně. Ty tlačíš tu koulu dozadu, netáháš ji nahoru. Proto jsem teďka ukazoval ten Star Trek grip, že to narvu pod sebe a tu mezeru, co mám mezi prstama, mám tam, kde se ta koula dotýká země. Ale tohle bys měl dát, jako. Zabe, pojď. Nalep se na ňu a tahy ji nahoru, ne dozadu. To... Au, to strašně bolí, já to nezvednu, nemám šanci. Já nechápu, jak tam udělat. Vybral, vole, tak co? Já nechápu, jak kámo, to já přemýšlím, že ti zruším odběr, hele. Tohle dávají 80 kg. Já fakt nevím, jak to mám udělat. Kámo, mám 100 chutí, teďka přijít s dvojitým výhřezem plotný, to zvednou, jenom bych ti ukázal, jak se měkej, vole. Ty nám to můžu ukázat, nebo ne? To ukáže. Vítě, doufám. Vítě, nech nic. Ale ty máš hodinky. Jenom to zvedni, vole. Jo. Hele, hele, schválně vyťaz, jenom vůbec nad tím nepřemýšlej, jenom to tam polož. Vůbec, úplně vypni mozek, jo, prostě. Bacha na hlavu, jenom. A zabe. No, jsem to říkal. Se nám točí, vole. Dneska jo. Ale vy to táháte někam furt do...
Na nohy, na nohy, na nohy. Přechyni z vrchu, tak. Z vrchu a postav se. Pojď. No, to je ono. No, vidíš to. Takže to bylo jenom tím, jak je otočená koule? Oh, to strašně bolí, já už to nebudu dělat. To je strašně nepříjemný. To je strašně sadomaso sport tohle. Ne, už to někdo dobrou nedělá. Kámo, já jsem to miloval. Prostě. Já jsem to miloval. Já... A nemusíte chlupákovi rušit odběr, tohle je neutral. Jakože ani si nepolepšil, ani si nepohoršil. No? To můžu zhodit nebo to ne? O, lepší je to hodit na pneumatiku. A nebo to prostě vem a polož to opatrně na zem. Já to radši hodím na pneumatiku, než ten, já si to nechci na to šahat. A vylit tu pneumatér. Já jdu dozadu. Čekal jsem větší skvirt. Jo, aha, kvůli tomu se to zhodná, myslím, že už to jako připravovat. Ne, já jsem čekal, že to šplichne do ksichtu. Není to krásný sport, odřeš si kůži, zajebeš se prostě od betonu, od vápna, od vody. Zkrátíš sebe život, zkrátíš život své plotinky, kolen. Nádhera. Už chápu, proč se tak miloval. Já jsem to miloval, kámo. To je tak sebedestruktivní sport. Když si miluješ ničit sám sebe, tak to miluješ. Teď si na to dej magnésko. No a to bude štípat, tam je alkohol v magnésku. Kámo, magnésko vyřeší každou ránu. Vždycky, když máš něco rozjebaný, jde na to magnésko a tá se dál. To dáváš na ty plotinky, protože máš štivý zrost. Nebo co? To je ten důvod, proč mám plotinky, že se nedá masírovat to magnésko. To nejde dát mezi toho, jak si máš injekčie, to tam stříknout mezi ty plotinky. Ty jsi mě zachránil teďka, kámo. Jo, nejdu 130 ještě. Tady je 130 ještě. Nejdu 130, je to. Jo, 130. Já prostě mě strašně tohle je moje největší. Tak si to obal něčím. Já se bojím, že pak pojedu domů a budu mít takhle vyhoblovanou půlku předloktí prostě. Víš, že to dělají v téhle republice tisíce lidí a vůbec je to nesere. Dobře, ale tisíce lidí nemají muleta prostě, chápeš? A to je určitý nadstandard prostě životní, chápeš, mít mulet? Ne. Jo, je. Takže ty to nemáš, takže to neznáš. Chápeš? Dobře, no. My heteráci jsme to roky dělali a nesral nás to. No. Já jsem taky heterák. Hele, teďka pojedeme hodně kontroverzní cvik, protože hodně se v páce říká, nedělejte boční tlak, nedělejte boční tlak. Když budete dělat boční tlak, máš rotační sílu na pážní kost, může se zlomit, běžně se láme ta kost. Stalo se to hodně lidem, je to průser. Každopádně já jsem názoru, že radši, než něco nepoužívat a pak to zatížit na 100%, víš, jakože po roce no, jenom tak na max, tak jsem názoru, že radši na to postupně všechny ty klouby, chrupavky zvykat, ať si to sedne a taky ať ty víš, na co máš, na co nemáš. Protože když to postupně zvyšuješ, tělo ti dá najevo, můžu, nemůžu. Když najednou jenom se hecneš s někým, jdeš to zarvat, přesně takhle vznikne zranění. Tenhle názor už na starý kolena mají na deadlifty a podobně, že místo toho, že 10 let máš rovný záda a najednou jednou je máš hrbatý s 300 kilama, tak tam zařadí dají nějaký hrbatý varianty občas s lehčíma váhama zvyknout si na to. Jo? Takže to svých, co nedoporučuju začátečníkům, nedoporučuju to maxovat nikomu, kdo to neumí. Ještě, že my už nejsme začátečníci. Ne, ale ono je dobrý, že mít z toho respekt z začátku, víš? Já chápu. Jo, že vyloženě přijdu a teďka vidíš, že já to mám přímo v té rotaci nepříjemný, jo? A jenom přijdu a jdu. Jo? A takhle si zkusím, kolik mi ten loket vnese. Dobrý je, že většinou tě rozbolí loket dřív, než ta podpažní kost jako rupne. Takže jenom to takhle jako zkusit. to je dobrý znamení. Jako na rovinu je to nebezpečný, nebudu lhat, že není. Jo? A ty jsi říkal, že na to chceš dát, máš nějaký cíl, ne? Teďka mám cíl dát na to 100 kilo. Jsou na 95 a je to zdvojená kladka, takže na reálnou váhu je to 45 zhruba teďka. Okay, a kolik, když jsi začínal, kolik jsi na to zvedl? Nic. Jakože mě, jak když jsem začínal, tak mě bolelo všechno. Já jsem měl nejvíc pudingový loket prostě v republice, já jsem tam mohl mít 10 kilo, bolelo to jak svině. Teďka tam dám 95. Okay. Takže já jsem názoru, že jako postupně zvykat klouby na tu zátěž jako pozitivně. Jasně. Věc názoru, no. Okay. Takhle? Mhm. Jak to tobě vyhovuje? Já to upřímně necítím jako nic. Jakože... Ano, to je ta pointa, tenhle cvik necvičí svaly. Tenhle cvik jako zpevňuje šlachy, upony a kosti, že jo? Takže tím pádem ty jako necítíš nic a až to pak rupne. Jo. Jseš hodnej. Ty jsi strašně nadšenej. Jak jsi užil dnešní trénink? Já jsem to úplně urval všechno. To je pravda, jak jsi to užil ty? Já jsem si to užil docela dobře. Akorát mám baby. Kámo, ale jakože napište do komentářů, jestli vám tohle přijde, takový důvod na brečení. Já jsem říkal, to prostě není hloubkový, ale je to povrchový, kde jsou ty nervové zakončení, chápete? Takže tam to bolí víc, než kdyby mi někdo takhle bodl nůž dovnitř prostě. Já miluji, jak u bolesti každý říká bodl nůž, tě bodl nůž, já bych tě rád viděl, jak by se stvářil, kdyby tě bodl nůž. No tak třeba dívej, třeba jsem se takhle řízl do prstíku, to malíč. Zakopl si v noci noční stolík, přesně. Stoupl na Lego. Přesně.
To jsou největší bolesti. Ne, dobře. Tak jo. Já děkuju Jankovi. No a jak to šlo, jak mi to šlo, jak to ty zhodnotíš? Je to lepší, než to bylo. Okay. Nevěděl, že jsi začínal jako fakt ze špatné pozice, takže teďka seš... Taky průměr. Jo, jo. No jasně. Jo, jsi takový obič teďka. Jo, jo, chápu. Ale jakože samozřejmě za rok můžeš být jakože dobrý. Nad obič. Přesně, přesně. Dobře. Tak jo. Takže děkujeme moc, že jste se dívali. Dejte like, odběr. Pokud máte něco na srdíčku, napište to dolů do komentáře. A použijte slovy kod chlupák. Jo, přesně tak. Na tady Janko merch. A na Janku Mlz hlavně. Jo, a na Janku Mlz a jeho kod. Přesně, no? Tak, přesně tak. To je fajfeťácký přemýšlení. Tak jo, takže mějte se, vidíme se příště. Čus.